Tak já u nás vítám Jaromíra Peterku, jednatele společnosti Foxon a zároveň, dá se říct, takového průkopníka v digitální transformace. A to je téma, o kterém se dneska budeme bavit a rovnou se zeptám, Jardo, si tykáme. Je hodně definic digitální transformace. Myslím si, že spousta podniků na to nahlíží různýma způsoby. A jak se v aktuální době vlastně na to nahlíží? Co to ta digitální transformace vlastně je? Tak dobrý den, ještě jednou. My ve Foxonu vlastně chápeme digitální transformaci jako určité jako přetvoření organizace díky změně a zavádění nových přístupů a technologií. A ačkoliv se věnujeme hodně výrobě a údržbě, tak to není jenom tady ten segment, protože my se bavíme o celkové strategii firmy, o tom, jaké výrobky by měly vyrábět, o zákaznickém servisu, o celkovém fungování té organizace. Jo. Proč by to ty firmy měly dělat? Tak mezi ty klasické důvody řadíme větší konkurenceschopnost, větší flexibilitu, lepší reakce na změnu trhu, ale mezi ty zásadní, a to už si myslím, že je potřeba jako nahlas říkat, je i důvod, aby ty firmy tady ještě za pár let byly. Připravme se na to, že některé známé značky a podniky můžou skončit. Protože na rozdíl od konkurence ty firmy prostě nešly cestou transformace a šly cestou tradičního přístupu ke všem svým problémům, řešením a dříve nebo později si myslím, že na to doplatí. Pro koho je teda ideální o té transformaci uvažovat? Z tohoto, co říkáš, to skoro vypadá tak, že by o tom měli uvažovat vlastně všichni. Určitě digitální transformace je nevyhnutelná a měli by o ní uvažovat všichni, kteří vlastně chtějí nadále na trhu něco znamenat, vyrábět, prostě zaměstnávat lidi. Řada fabrik si možná neuvědomuje důležitost, jakou tu teďka překládáme, ale řada fabrik už tady dneska je, který vidí, že jim teče do bod a ty už začaly. Takže nikdy není pozdě začít, ale za mě, prosím, začněte. Jsou nějaký i příklady třeba, který bys mohl zmínit, pokud víš, třeba nějaký výroby, kterým se to povedlo, nebo nějakým způsobem úspěšně to aplikujou, nebo případně naopak, kterým se to třeba vymstilo nějakým způsobem? Tak my všichni vlastně jsme svědci toho, co se dneska děje na automobilovém trhu, jakým způsobem prostě čínské automobilky vlastně dokážou vyrobit auto, elektromobil, jakým způsobem ho dokážou už dostat i do světa. A nemusíme chodit do Číny, můžeme se podívat prostě na fabriku Elona Muska u Berlína, která už taky dneska chrlí, tuším 4 nebo 5 tisíc vozů týdně. A ty vozy jsou prostě jako v něčem jiným, někde jinde než ty tradiční automobilky, které máme v Evropě. Jo. Existuje celá řada dalších segmentů a tady ten vzhledem tomu, že my jako Češi máme tady nevím kolik procent HDP nám dělá automotiv, ale je to velká část oproti jiným průmyslům, tak to je asi největší příklad. Tomu rozumím. Ono se to asi pojí hodně, ta transformace, s tou změnou nějakého uvažování. Ono to ale často jako ty lidi bolí a trošku se tomu brání. Mě by teda zajímalo, jak vlastně ty lidi v té firmě přesvědčit, aby se do toho pustili, jak začít. No, dobrá otázka. Jako paradoxně, my vlastně nemáme ani problém jako s technologiemi. My máme spíš větší problém právě s nastavením mindsetu lidí, s jejich odporem ke změnám, s jejich tradičním přístupem k těm věcem. A to je to vlastně, kde my teda jako integrátor fungujeme taky. Jo. Takže první věc je, že vlastně každá transformace by měla začít nějakou edukací. Jo, tady děláme velkou chybu, řada podniků nějakým způsobem někde sežene nějaký software nebo se nechá přemluvit nějakým dodavatelem, vybere nějakou platformu, koupí CDčko, řekněme a řekne, to je ono, to nás zachrání. Tak takhle to prostě není. Je potřeba nějakou edukaci, to znamená mluvit s lidmi, zeptat se jich, prostě, nebo informovat je o tom vlastně, kde jsme, co se děje na trhu, jakým způsobem potřebujeme aby tu situaci zlepšili. Jo? Aby oni vlastně s tou změnou začali sami u sebe.
Jo, tady asi to nebudou masy lidí, kteří nám tady přijdou a řeknou, že se chtějí změnit, jo, ale nám stačí prostě 1, 2 takový šampioni, kteří řeknou, hele, to dává smysl, můžete počítat s mojí podporou. Jo. A když takového člověka seženete, tak prostě potom se k němu dřív nebo později přidá další a také ten tým prostě pomaličku budeme budovat. Jo. Když máme fabriku o 1000 lidech, já budu vděčný za jednoho takového šampiona, s kterým to pochopí, co se děje, pochopí vážnost situace a s ním vlastně od něho se ta fabrika musí odpíchnout. Můžeš nějak jako konkretizovat, kdo to může být? Já jsem to nedávno zmiňoval ve svém příspěvku na LinkedInu, tak ten šampion, můžeme si ho představit vlastně takového klučinu, který víceméně se na ty věci dívá prostě jako jinak, zajímá ho, jako fungují, zajímá ho, proč tak fungují, ptá se proč, jako hledá cesty, jak by to šlo udělat jinak, řadu věcí prostě třeba ignoruje, je takový, řekněme, jako punk, jo. Ale to je právě na tom zdraví to, že on přichází s novými nápady a ty se snaží jako protlačit, jo. Ten člověk jako je víc jako duší technik, je víc jako v té výrobě, než jako v IT třeba a takový, řekněme, i bastlíř, zároveň prostě má rád technologie, baví ho a hledá prostě, jak věci zlepšit, efektivně, dělat rychleji. Tak takovýhle lidi, o těchto mluvíme. Jasně, tak tomu rozumím. To je jako ledoborec vlastně toho názorového mindsetu v té fabrice. Ale jak vlastně, že sám to nedokáže, že jo? A jak tam jako nejlíp zapojit třeba i lidi přímo z výroby, vlastně z nižších pozic, ty, kteří tam reálně vlastně fungují, znají tu výrobu. Jak z nich dostat ty nápady na zlepšení, na inovace? Tak my zrovna v tomto případě přistupujeme k těm věcem tak, že vlastně mluvíme k těmto lidem, a nejen k těmto lidem, ale i jako k dalším lidem na pokud možno všech úrovních té fabriky. A vždycky dáme 2 otázky. Ta první otázka je vlastně, co vás na té vaší práci štve? Co vás zbržďuje? Co vás dělá neefektivní? Co vás vlastně zpomaluje? Jo? A ty lidi vám to prostě řeknou. No a ta druhá otázka je, vlastně představte si, kdybyste měli možnost postavit fabriku na zelené louce a měli jste neomezený budget, jak by se to jako udělali. Jo? A tímhle způsobem vlastně od nich dostanete nejen vlastně seznam problémů, ale často i vlastně řešení, jak to udělat. A to je úplně skvělé zadání prostě pro integrátora, který potom spolu s tím zákazníkem postaví nějakou, řekněme, strategii, jak dál, jakou cestou se vydat a té strategii bude odpovídat nějaká architektura toho celého řešení a potom nějaké technologie, které bychom vlastně měli použít. Jo? Takže jdeme o těch lidí, že oni vám to řeknou, oni ty problémy znají, jenom je potřeba s nimi mluvit. Takže to je vlastně to, co by to mělo rozhýbat správným směrem, je opravdu to mluvit s těma lidma, zeptat se jich, co si myslí, jak by tomu pomohli třeba oni sami. Přesně tak a tady vlastně narážíme, protože to se v těch fabrikách jako moc neděje. Ty změny většinou přichází ze zhora, což není vždycky nutně špatně, ale je potřeba jako respektovat i ty lidi dole, protože oni jsou v té výrobě, oni jsou u toho, kdy ten produkt jako vzniká a oni vám dokážou strašně věcí jako už říct dneska. No. A očekávají nějakou pomoc. Očekávají, že se ty věci změní. Já jsem někde koukal, že často mluvíš i třeba o tom, že budoucnost je v data-driven podniku. Jak si to mám představit? Co to je za termín? Data-driven podnik je podnik, který řídíte na základě dat, který denně generujete, ale nikdy nebo zřídka kdy je používáte vlastně v reálném čase k rozhodování. Jinými slovy, my jako Foxon sbíráme data ze strojů a z nich tvoříme nějaké informace pro rozhodování. Ale data-driven podnik není jenom vlastně ta výroba. Ten data-driven podnik začíná daleko dřív. Jo. Bavíme se o nějakých marketingových výzkumech, kteří vám říkají, co vyrábět. Bavíme se o tom, že ty fabriky mají nějaký dodavatele, kteří vám můžou poskytovat už jako informace k nějakým surovinám, co třeba od nich odebíráte. Pak ta samotná výroba,
potom vy to vyrobíte, dostanete to k zákazníkovi, v těch zařízeních jsou už dneska nějaký nástroje internetu věcí, které vám říkají, jak on to používá, to se zase dostane k vám a máte obrovskou vlastně množinu informací, nebo dat v tuhle chvíli, který prostě my musíme nějakým způsobem standardizovat, kontextualizovat, normalizovat a dáme je vlastně nad sebe a hledáme v nich určitý vlastně jako prvky k rozhodnutí, ať už řadu věcí zlepšit, nedělat, nebo naopak začít dělat. Jo. Takže to je data-driven podnik. Úplně stejně jako fungujeme my lidi s mobilem, to znamená, máte problém, je před vámi víkend a chcete jet s rodinou na dovolenou a během 5 minut se podíváte, jaký bude počasí, jestli na tom hradě je otevřeno a kdy vám jde vlak, tak stejným způsobem já potřebuji, aby ty lidi byli schopni si vzít ideálně ten svůj mobil závodu a tam se podívat, jak vyrábí, proč nevyrábí, kde mají materiál a tisíce dalších věcí, které vás vlastně denně napadají, ale nemáte k tomu informaci, abyste jako rozhodli. Tak to je data-driven podnik. Mě by k tomu možná zajímalo, těch dat bude enormní množství a myslím si, že každá fabrika už hodně dat sbírá, ale v podstatě jako neumí z nich jako správně číst a neumí z nich třeba kolikrát udělat opravdu tu užitečnou informaci. Je nějaký jako dobrý nástroj nebo nějaká zkušenost tvoje s tím, jak vlastně by to mělo být škálovatelný, ty data, k tomu, aby se opravdu dokázali rozhodovat dobře? Tak ty data ty informace jsou vlastně pro různý lidi, od lidí ve výrobě až třeba po management. Každý potřebuje tu informaci zpracovat nějak jinak, nebo každý je zvyklý to zpracovat nějak jinak. Jo? Někomu stačí trendy, někomu SMS-ka, někomu prostě tabulka, někomu layout haly. Je to různý. Jo? A vy právě potřebujete tu informaci takhle těm lidem připravit. Takže podle toho, co ten člověk dělá, v jaké oblasti, jak rozhoduje, tak takhle my ty data vlastně připravujeme. Nedáme jim to všem v nějaké jiné podobě a poraďte si. Ne. To je hrozně důležité. Tedy to musí používat, musí to rádi používat, musí tomu rozumět. Jo? Musí tam existovat ten success management, to znamená, jakmile vám to tady dáme, tak vás chvilku budeme pozorovat, jak s tím pracujete a jakmile to bude třeba nějak jako tak jak jsme to nechtěli, tak se to prostě upraví. Jo, o tom je ten agilní přístup, taky, který vlastně potřebujeme tam mít. To znamená, když si zvolíme špatnou cestu, tak se prostě v pohodě vrátíme a půjdeme zase, jako kudy bychom měli jít. Takhle se to prostě má dělat. Rozumím. No a vlastně Foxon není úplně typický prodejce softwarových nástrojů, ale vlastně spíš v pozici integrátora. Jak vlastně takovýhle přístup toho integrátora vlastně k tomu podniku funguje? Jak to probíhá ta případná spolupráce? No, my jsme vlastně jako Foxon na český trh přinesli řadu produktů a řešení, které tady i distribuujeme, to je pravda, ale jako integrátor se snažíme být jako nezávislí. Protože já si myslím, že jako budoucnost je právě v tom nezávislosti těch integrátorů, aby prostě, když k vám přijdou vyřešit nějaký problém, tak aby vám prostě se nesnažili prodat jediný to, co jako mají, ale aby prostě byli schopni vybrat z té plejády technologií a řešení to, které vám vyhovuje. Takže my jako firma Foxon, jako integrátor, když se budeme bavit konkrétně, tak sbíráme data ze strojů, tam máme mnoho technologií a způsobů, jak ty data sebrat. Uprostřed, řekněme, v té střední vrstvě, kde ty data zpracováváte, standardizujete, normalizujete, kontextualizujete, ukládáte. Máme tam mnoho vlastně nástrojů, jak to udělat. A nahoře v té prezenční vrstvě zase máme mnoho nástrojů, jak ty data lidem vlastně jako prodat. Jo, jestli to je v nějaké platformě, která se platí, jestli to je v platformě bezplatný, jestli to je v nástrojích Microsoftu, jestli to je, že dostanu SMS-ku. Prostě máme na výběr. Jo, a tohle právě, tento přístup my aplikujeme u každého zákazníka, protože každý zákazník je prostě jiný. Je to fabrika na zelené louce, která má potenciál se rozšiřovat, je to fabrika v zástavbě, která už se nikam jako nerozšíří, je to fabrika, která má matku a je osekaná v nějakých rozhodováních, nebo je tady česká firma a může si dělat, co chce, má nějaký budget, je v nějaké digitalizaci už zavedená nebo ještě nezačala, někam jde, někam má jít. To jsou všechno kritéria, které vlastně my zohledňujeme a to všechno ovlivňuje vlastně to řešení a tu cestu té strategie, kterou my jako navrhneme.
Jako smysluplně to zní, ale asi to nebude jako hned. To asi není to úplně otázka třeba měsíce, 2, takováhle implementace nebo nějaký začátek téhle transformace. Jak to vlastně je třeba nějaký časový horizont, jak to probíhá? Rozhodně to není otázka jako dnů nebo týdnů, ale dneska už jsou přístupy a technologie, které jako velice urychlily a akcelerovaly ten náběh třeba ty digitální transformace. Jo? A z těch vybíráme. My dneska nemáme jako čas úplně jako tu fabriku řešit roky. A teprve za roky si nějakým způsobem říct nějaký výsledek. Ne, to musí být prostě rychlejší a ty technologie už proto jsou. Je potřeba začít, je potřeba vybrat ideální, jak řekněme, startovací projekty, kde ty lidi získáme, přesvědčíme je a následně prostě se staneme jejich partnerem pro celou řadu dalších úkolů, které nám zadají a tak to je. A nejsme to jenom my, tam samozřejmě musí být celá řada dalších jako firem, kteří vlastně se budou podílet na tom, že ta fabrika bude správným směrem. To znamená, budou jim pomáhat. Napadá mě, to asi nebude úplně jako levný řešení v podstatě. Nebo jakým způsobem se na to dá koukat z hlediska nějakých financí? Je to spíš jako investice permanentní, nebo je to nějaká jednorázová věc? Opět dneska už je celá řada nových způsobů, jak třeba lze pořídit software, lze pořídit nějaké technologie, lze nějaký problém řešit, to je jedna věc. Druhá věc, ano, jako digitální transformace jako není pro každého. A to nejen prostě od nastavení mindsetu, ale i o tom rozhodnutí jít do toho, vybojovat si to někde u managementu, že to má smysl, že to má přínosy. A pokud možno, my jsme schopni dneska už v rámci, řekněme, týdnů, měsíců té fabrice přinést první výsledek. Jo. A no, asi tak všechno. Rozumím. No to by vlastně bylo skoro všechno. Já ještě jsem si všiml, že jsi začal teďka na LinkedInu komentovat spoustu témat právě ohledně digitální transformace. Vytyčuješ tam nějaký parametry, popisuješ nějaké věci, události, stavy. Mě by zajímalo, můžeš dát nějaký jako jednoduchý, krátký doporučení, jak třeba s digitální transformací začít? Jak s digitální transformací začít? Jedno z těch nejjednodušších vlastně jako začít. Aspoň nějak si jako uvědomit, že bychom to měli udělat. Jo. Tím klasickým začátkem je, že si uvědomíte, že máte problém. Jakmile si to uvědomíte, tak máte víceméně vyhráno, protože ten problém je potřeba řešit. Jo. A jak ho vyřešit, tak jak k tomu přistoupit, jaký jsou rizika, jaký jsou výhody, přínosy, tak o tom teďka bude taková moje krátká kampaň na LinkedInu, kde chci každý týden dávat 1 až 2 příspěvky a zacílit se vlastně na management firem, protože je to hodně v jejich rukách. Tak to budu zvědavý, já určitě budu sledovat. Tak díky moc a zase příště. Děkuji, taky. Naschledanou. Naschledanou.